Dobré ránko všem přeji. Dnešní vlog začínám z mýho bytečku, kde se chystá teď velká příprava na společenskou akci QIF, což je Mezinárodní filmový festival v Karlových Varech. A začnu tady, kde to máme? Tady. Tak, začneme trošku vyrovnáváním vlasů. Vidíme se za chvilku. Župánek mám protože už mám na sobě svůj outfit a nechci, abyste to hned tak ze začátku viděli, takže jsem si dala župánek. No a jdu si teď trošku vyrovnat vlásky, trošičku make-upu a pak ukážu i outfit. A postupně vyrazím. Stačilo pár minut a vypadám takhle. Make-upek, takový zelený stíny jsem si dala. Tady je hrtěnka. Trošičku mírně tvářenky. Vlasy jsem si sice vyžehlila, ale jak to vypadá, že prostě mám ty kudrnatý vlasy, tak to moc dlouho nevydrželo. Budu muset si je žehlit pravidelněji. Už mám i tady look, takovýhle zelený topík. Jo, a potom, když budeme mimo bytu, tak vám ukážu i celý look, protože ještě v bytě tady mám bordel a nechci ho moc ukazovat, takže tak no. Ten byt mám odkrátce, ještě ho zařizuju, takže prostě říkám, tady je bordel, věci v krabicích ještě, no. A nechci, aby prostě byly komentáře z toho, ježiši, tam má bordel. No. Takže tak no, tak vám to někde mimo interiéru ukážu. Ale aspoň takhle. No co, líbím se vám? Počkejte, čas na selfie. Tak, kdy máme interjetíka, jdu spíš někam dozadějš, doufám, že tam nebude moc lidí a najdu si místo. Úspěšně jsem dojela do Karlových Varů. Jak koukám na ty vlasy, tak jsem si je ani nemusela žehlit, protože už jsou rozsuchaný. Trochu se ještě musím upravit. No. A ukážu vám celkový outfit. Nějaký vítr je, takže říkám, se ani česat nemusím. No. A mám tu takový zajímavý ty vlasy. No. Takže brejličky jsou takovýhle. Tady mám topíček. A počkejte, takhle to dáme. Já tam mám stoleček, takhle si to položím, kabelečku a takhle ukážu outfitek celý. Takovýhle vzdušný plandavý kalhoty mám, topíček a botičky. Hop. Botičky jsou takovýhle. No, takový černý prostě na malým podpatečku. Asi vás překvapí, že i topíček, i kalhoty jsem kupovala v sekáči. Prostě byly to fakt nádherné věci, takže na co budu zbytečně kupovat předražené věci, když se dají krásné věci sehnat i za pár korun. Tak ještě jednou pohled na outfit. Jo a samozřejmě kabelečku vám ukážu. Takovouhle, tu mám ještě ze střední školy. Ano, s ní jsem chodila ve čtvrťáku do školy. Teď koukám, tady je krásný sad, nebo záhonek. Nádherný. Teď mi vlasy ještě vletěly do cesty. Vlasy mi vletěly do tváře. Tak. Jinak cesta probíhala hezky, no, v klidu. A teď jdu do města na promenádu a uvidíme, kdo tam bude, co tam bude, no. Jinak vám i doporučuji tady tu cestu absolvovat z Prahy do Karlových Varů nebo pokračovat až do Chebu přes Ústí nad Labem, protože je tam krásná příroda,
okolo řek se jede, no. Takže prostě vám to doporučuji, čekejte. Teď, aby mě nic nesrazilo, protože jdu po cestě. Tak a vidíme se na promenádě. Už se nacházím tady úplně v Karlových Varech, tady u Červeného koberce, tady máme sochy, tady máme nápis, selfie na Červeném koberci. Tady ve Varech probíhají i různé soutěže a já jsem třeba vyhrála takovou gumičku. Asi by se jí hodila na ty moje vlasy, protože už jsem úplně strapatá celá. A vypadá to. Doufám, že se to nestane, ale bohužel to je i předpovědi, že by měla přijít bouřka a začínám se nějak zatahovat. Ano, a ještě mám brejle sluneční a zatažené. No nevadí. Ale koupila jsem si i suvenýrky malý. Tady mám klasika, lázeňský opletky. A dokonce i, počkejte, tady klasická karlovarská vechervečka. Tyto dvě věci jsou součástí Karlových Varů a musíte je povinně ochutnat, když přijedete do Varu. Jinak i tady město je fakt krásný. Já jsem se do Varu zamilovala hned při mojí první návštěvě Karlovy Varu, teď se tady po třetí. No a pořád tvrdím, že je to nejkrásnější město České republiky. Napište mi do komentáře, jestli se mnou souhlasíte nebo ne. Bohužel jsem ale neviděla zatím žádnou celebritu. Možná se mi nějaká poštěstí vidět, anebo jsem někoho viděla a vůbec si ji neznám. Třeba když je nějaká hodně stará, protože jsem byla i před tím Grand Hotelem Pub a bylo tam jako hodně lidí. Jen prostě nikdo, koho by jsem poznala. No. Projekam krása, krásný město. Uletěla skoro taška. Vyplatilo se mi přísloví, kdo si počká, ten se dočká. Tak nakonec jsem aspoň z dálky viděla třeba Jaromíra Jágra, Ježinu Bohdalovou, Terzu Maxovou, Sebastiana a i nějaký prostě další osoby. Někteří byli dost známí, že tam lidi chtěli od nich podpis. A já jsem na ně koukala, já jsem je vůbec neznala. Možná to byl nějaký zahraniční herec, možná to byl nějaký režisér, ale něco jsem je vyfotila, takže se na to potom podívám, kdo to vlastně byl. No a v podstatě pro dnešek končím, protože už jsem uchozená, zničená, unavená, musím se jíst najíst. Mě vlas vletěl do pusy. Najíst, osprchovat, odpočinout si a budu pokračovat dalším dnem. Tak zatím. Ránko všem přeji, máme tady druhý den na Karlovarském filmovém festivalu. Zatím mě vidíte opět bez make-upu, bez filtru, neučesanou. Ano, takhle reálně vypadají moje vlasy, když se ráno probudím, a i celkově tvář. Ale zase začínáme s proměnou, protože si zase jdu upravit trochu vlasy, jdu se trochu namalovat a pak vám ukážu výsledek. A jak je tradičně, tak vám až pak ukážu celý outfit a popíšu. Takže
se nebudeme zdržovat a jdu se zkrášlit. Já vím, že mi to nepomůže, ale aspoň nějaký pokus ať je. A za pár minut takhle dopadla proměna ošklivého káčátka. Dneska budu mít takový hnědej look, takže i make-up je takovej do hněda, spíš do takového tmavšího hněčího, protože můj look bude světlejší, tak aby tam byly takový trošku kontrasty. Vlasy jsem teď trochu díl žehlila, připravovala jsem se na to, takže jsou takový rovný. No a pak vám je ukážu i s celým outfitkem. No a já jsem hotová a můžu vyrazit. Ahojte, zdravím vás, už jsem v Karlových Varech a teď vám zhodnotím svůj celkový look. Takže mám tady klobouček, nevím, jestli ho budu moc počovat, protože vypadá, že se nám asi zatáhlo. Tak uvidíme, a je vítr, tak možná budu mít jenom fakt na fotky. Pak mám tady hnědý brejličky, ty jsem sehnala v Miláně, když jsem byla. A potom jsem si zvolila takovýhle hnědý dlouhý šaty. Ty jsou z H&M. Kabelečka je stejná, jak byla i v minulém dně. I boty jsem si nechala stejný. Původně jsem plánovala, že budu mít jen ty šaty na sobě, jenže právě, jak jsem říkala, že se nám zatahuje a i jsem četla před počasí, že by mělo být zataženo a docela chladno, tak jsem si vzala takovouhle bundičku. Předtím jsem myslela, že si vezmu černou koženou bundu, jenže ta se mi trošku roztrhla, takže jsem zvolila takovouhle košili. Tady má takový vzor kytičkovatý. Tak ještě jednou vám ukážu celkový look. Jo, make-upek, vlásky, však to vydrželo. No, tak doufám, že mi klobouček neodletí a jdu si užívat Karlovy Vary. Tak opět máme červený kobereček. Teď už přináším jen poslední záběr z Karlových Varů. Tak. Původně jsem se chtěla vyfotit tam u těch písmenek I love Vary, jenže tam bylo strašně moc lidí, vždycky se tam každý chtěl fotit a prostě se mi tam nechtělo čekat. A ani ty lidi jsem nechtěla zdržovat, takže jsem se rozhodla tady v podstatě na Mostě, kde jsem sama momentálně, takže mám čas. No, tady máme kolonádu. Tady jsem já, ještě jedno outfitek. Tady jsem si koupila takový drobnůstky nějaký, který vám ukážu ve vlaku, který si i dám ve vlaku. Ano, jsou to opět lázeňské oplatky, opět přípiteček a pak jsem si koupila i frisko. Původně jsem chtěla jít si sednout i nějaký drink, ale pak jsem uvážila, že v podstatě v restauracích je to o dost drahší, tak jsem navštívila místní obchůdek, kde jsem krásný chladěný drink si koupila. Ve flašce sice, ale tak to nevadí. Dám si ho ve vlaku. Tak bye bye Vary, see you later. Ještě při odchodě jsem našla tady fotostěnu, takže v ní jsem se trošku vyfotila. Dáme klobouček, tak je to zajímavější. Tak, co říkáte? Tak, už jsem ve vláčku konečně, zase interčetík, jak jste mohli vidět. No. A tady mám nápojíček, který si teď dám. Na zdraví.
Ukážu vám už jenom výhledy z cesty a musím se dát rychle sluchátka, protože někde za mnou tam je úplně zlobý dítě. Teď je chvilku ticho naštěstí, ale asi každou chvíli zase začne vyvádět, no, takže si dám sluchátka, aby jsem ho nemusela poslouchat, takže vám ukážu záběry z cesty a pak vám doma, když budu, tak povypadám ještě nějaký zážitky. Takhle probíhala moje cesta domů. Už jsem konečně doma, jen se staly dvě věci takový. Jedna, co mě míň jako naštvala a jedna, co mě jako teď dost naštvala. Ale to za chvilku. Ještě vám shrnu vlastně, jaký byl dnešní den. Takže dneska to bylo slabší než minulý den. Tam v podstatě jsem dneska viděla jenom Kazmu, s kterým jsem si i selfiečko udělala. Můžete ho vidět na mém Instagramu, kde mě můžete i sledovat, kde budu ráda, když mě tam budete sledovat. Pak vlastně jsem viděla redaktorku časopisu módního jednu, pak tam samozřejmě byli i reportéři, co tam natáčeli. No, ale právě jinak nějak víc známých jsem to snad ani neviděla. Právě, že už ten filmový festival se blíží ke konci, takže už tam není moc lidí. Takže tak, no i počasí jako nebylo tak hezký jak minulém, protože prostě minule bylo krásně a teď bylo tak pod mrakem. Ale naštěstí nepršelo, což je velká výhoda. Čeho jsem se jí hodně bála, protože se mi do kabelečky nevejde ve dešník, takže bych sem zmokla. Takže naštěstí počásko vydrželo, což je velký pozitivum. A pak už cesta zpátky teda, kde nám zasahovala policie. Nevím přesně, jako co se stalo, ale pravděpodobně pán neměl platný lístek a nechtěl vystoupit. Pravděpodobně, protože ho pak brali policajti. A co mě víc zklamalo, bylo můj příchod domů, protože jsem přišla domů a ještě předtím jsem chtěla si jít pro kebab, protože dneska fakt nestíhám vařit, se mi vůbec nechce. Zítra mám v plánu udělat plněné papriky, ale dneska už fakt ne. Dneska chci odpočívat a prostě jsem si chtěla jít koupit kebab a oni mi řekli, no nám ale teď došly hranolky. Ona mi i nabízela rýži, ale rýži prostě ke kebabu se mi rýže nehodí. Klidně mi napište do komentáře, jestli vy máte rádi ke kebabu rýži, protože já jedině hranolky, no nebo chleba. No tak prostě, že jí došly hranolky a že už tam měly být dávno, ale zatím nikdo nepřijel, tak asi tak za nějakou hodinku, za dvě se tam půjdu možná mrknout zase. No, tak snad už dorazí. Další, co jsem zjistila teď už vlastně ke konci, tak já mám strašně citlivou pleť, takže si já trošku make-upku, trošku prostě i tvářenky, tak se mi dělají tady bouličky, tak vidím, že se mi tady zase dělá nějaká nedobrota. Takže zase budu muset fakt pár dní teď být no make-up days. No. Ale tak to přežiju a tady to se snad zahojí. Takže tak no. Tak doufám, že se vám vlog líbil. Budu ráda za každý follow, odběr, like. Klidně mi dajte i dislike, někam mě to jedno. Napište mi i komentáře klidně a mějte se, vidíme se příště. Čau.